Asi nejvíc dotazů, které jsem v životě kdy dostal, je hubnutí a 17. hodina, respektive jídlo po 17. hodině. Řada lidí si myslí, že pokud se zhubnout, musí mít poslední jídlo v 17 hodin, bez ohledu na to, zda jdou spát v 6, v 8, v 10 a nebo třeba v 1 ráno. Dle mého názoru, a nejen dle mého názoru, to poslední jídlo, které člověk má sníst, to poslední větší jídlo, je zhruba 3 hodiny před spaním. V případě ale, že jste zvyklí pracovat do dlouhých nočních až ranních hodin, pak pochopitelně dávat si poslední jídlo 3 hodiny před spaním, pokud jdete spát v 1, znamená, že to poslední jídlo si dáváte v 10 večer. Tam bych zvolil cestu jinou. Poslední jídlo bych si dal mezi 7 a 8 hodinou večerní, kdy naše trávení ještě poměrně slušně funguje. A protože potřebuji mít i nějakou energii na práci a protože se potřebuji i trošku utlumit, abych šel potom spát a dobře se vyspal, tak bych doporučil zvolit nějakou menší, lehčí druhou večeři. V případě ale, že se rozhodneme před spaním hladovět a několik hodin před ulehnutím si nic nedat, pak se obávám, že ten hlad a potřeba těla vytvořit si i nějaké množství energie pro svoje fungování bude znamenat to, že budeme v trošku větší tenzi a tím pádem nebudeme schopni tak hluboce a správně spát. A spánek je jedním ze základních atributů pro to, abychom si udrželi zdraví i správnou váhu. No a potom se pochopitelně můžete dostat i do situace, že když se budete snažit dlouho před spaním nic nejíst, tak se dostanete do fáze takzvaného bílého sexu, neboli plenění lednice. Prostě ten hlad vás v noci zbudí. On vás do té lednice většinou vždycky nažene váš mozek, který začíná být na poplach, protože má málo energie. No a v téhleté situaci většinou zbouchnete něco, co se do správného stravování vůbec nehodí. Těžko si třeba ve 2 nebo ve 3 ráno v rozespání budete chystat nějaký knäckebrot s troškou lučiny a se šunkou. Obávám se, že popadnete to první a sladké, co najdete po ruce, takže nějakou sušenku, tatranku či jakoukoliv jinou sladkost.